Vítám vás u sledování další seniorské půlhodinky Jihočeské televize, která je tady pro ty z vás, kteří z bezpečnostních důvodů trávíte většinu svého času doma. Znovu vás tedy zahradník a zahradní publicista Pavel Chlouba bere ven na svou vlastní zahradu. Pavle, dobrý den. Dobrý den, vás zdravím. Dnes se budeme věnovat plotům. A to jak plotům, které znamenají vytyčení hranic pozemku, tak plotům, které nám tu zahradu žádoucím způsobem člení. Pojďme tedy nejprve k té první kategorii, tady vidím plot dřevěný. Máte radši dřevo než třeba beton? Ano, máme dřevo radši, je přirozenější, působí z mého pohledu estetického lépe než beton a tak je to trošku podle mě zdravější materiál, protože v dnešní době klimatických změn, kdy jsou vysoké letní teploty, tak ten beton se nechová úplně ekologicky z mého pohledu, protože on je schopen absorbovat obrovské množství tepla. To teplo potom sála dlouho do noci, takže vlastně pomocí těch betonových materiálů si vlastně vyrábíme vlastní teplo, no a to my na naší zahradě nechceme. Častou otázkou je, jestli se oddělit od souseda i vizuálně, to znamená, jestli ten plot bude průhledný nebo ne. Jakou cestou jdete vy, anebo to kombinujete? Tak máme vynikající sousedské vztahy na naší zahradě, ale navzdory tomu máme jakoby neprůhledný plot, protože já tvrdím, že v případě zahradničení záleží na pozadí. Ty rostliny potřebují pěkné pozadí a na to, aby vynikly, tak je dobré, aby za nima něco bylo. Takže z tohoto důvodu většina našich plotů je neprůhledná nebo poloprůhledná pouze. A často se po nich něco pne. Ano, a často se po nich něco pne, protože vlastně ty zelené rostliny, a teď je úplně jedno, jestli jsou opadavé nebo stále zelené, ale tím, že vlastně zakryj ten plot v létě zelenou hmotou, tak schlazují ten prostor a ještě činí tu zahradu obyvatelnější a příjemnější. Navzdory tomu, co zaznělo, ani na vaší zahradě, Pavle, nechybí takový ten klasický, nebo kolem té zahrady klasický drátěný plot s těmi očky, ovšem velmi dovedně zamaskován. Tak z této strany je dovedně zamaskován, jsou tady ještě jiné strany, kde to tak zamaskované není, ale v tomto případě se díváte na takové zástěny, které jsou vytvořeny z lískového proutí a myslím si, že to je velmi pěkný přírodní prvek, který dává dobré pozadí pro ty rostliny. Záhon, na který se teď spolu díváme, tak je kombinovaný, jsou tam nějaké dřeviny, je tam jedna jabluňka okrasná, dva druhy jeřábu, ale především jsou tady trvalky. A ty trvalky v tuto chvíli jsou ještě malinké, ale během léta mají od 70 cm do 2 metrů a vlastně ten proutěný plot z těch lískových dílů jim tvoří krásné pozadí, takže to vypadá velmi přirozeně. Je to hezké a je to i velmi příjemné vlastně z hlediska té ekologie. Tenhle prvek je skutečně ryze přírodně vypadající. To, jestli jste pletl sám, tak vám říkám mistr košíkář. Tak to ne, to jsem sám nepletl. To pletli jiní šikovní lidé a já jsem si to pořídil jenom jako ty jednotlivé díly plotové. To je dneska možné a dá se to objednat a dá se to pořídit i v menším množství, třeba na 4 nebo na 6 metrů běžných, takže je možné si objednat tolik, kolik potřebujete. My teď procházíme dřevěnou brankou. Vypadá to, jako kdybychom na zahradu Pavla Chlouby vcházeli zvenčí, ovšem není tomu tak. My přecházíme z jedné části do druhé a takových umělých předělů, vytvořených právě pomocí plotů, tady máte víc. Proč to děláte? My jsme možná trošku poznamenáni tím naším zahradnickým cestováním a jednou ze zemí, kam jezdíme moc rádi, tak je Anglie. A Angličané právě vymysleli takovou věc, že zahradu člení na mnoho menších zahrádek a říkají tomu velmi hezky, že to jsou pokojíky. A právě díky těm pokojíkům je právě možné mít různé typy zahrad v rámci jednoho pozemku. A mně to připadá, že to je velmi hezké, to je takové trošku tajemné. Mě nebaví zahrady, když vyjdu na terasu a vidím až nakonec té zahrady. A to členění, to právě umožňuje takové to procházení se tou zahradou, přemýšlení nad tím a objevování různých krásných maličkostí, které se na té zahradě můžou nacházet. Vracíme se tedy zase zpátky. Těch předělů tady máte víc, Pavle.
My jsme teď pod takovou branou tvořenou dřevinou. Co to vlastně je za dřevinu? Tak tyto stromy, které tvoří tuto bránu, tak to jsou habry. Moje velmi oblíbené stromy. Jsou to dřeviny, které se používají i na živé ploty, ale dá se z nich vytvořit i takhle vlastně elegantně vypadající zelená brána. Brána, vedle které je ještě plot. Vy tady máte vůbec hodně té modré. To má nějaký důvod? Má to jasný důvod, protože se nacházíme na místě, kde máme sbírku borůvek a tomuto místu říkáme borůvková zahrada. A tím, že je borůvková, tak jsme ji chtěli podpořit tou modrou barvou. A nakonec se ukázalo, že to byla moc dobrá volba, protože v tom zimním období ta modrá barva dává této zahradě takový zvláštní akcent. Báli jsme se toho, že to bude moc divoké, ale jak to chytne patinu, tak si myslím, že to vypadá velmi dobře. My tady máme velkou nevýhodu spočívající v době naší návštěvy, ale když to všechno kvete, tak je to asi potom i barevně daleko zajímavější. Tak toto období je takové trošku možná smutné z hlediska těch barev, ale my to vnímáme s velkou pokorou, protože víme, že tak toto chodí v té přírodě. Střídají se období, kdy je smutno a kdy je veselo. Tak nakonec jako v lidských životech je to tak. Takže si myslím, že i v tomto období ta zahrada něco má do sebe a kdyby se vám třeba povedlo přijít trošku později, tak uvidíte tu zahradu zase v jiném hávu a v jiném vzoru. A když už byla řeč o té bráně z habru, je to těžké přesvědčit ten strom k tomu, aby rostl tak, jak vy chcete a vyklenul ten oblouk, který po něm požadujete? Je to technicky velmi jednoduché, ten habr to velmi dobře zvládá. Vyznačuje se vysokou regenerační schopností, takže i nějakou chybu odpustí. Je to jenom otázka času a trpělivosti. No a jak vidno, tak my už bychom se, kdybychom pokračovali v této debatě dál, dostali vlastně k tématu živého plotu, což by asi byla škoda, kdybychom měli odbít na časové ploše jedné minuty, dvou. Tak asi ano, protože živé ploty jsou fenoménem, který dokáže zahradu velmi výrazně pozměnit. Je to opět i silně ekologická záležitost, protože tam hnízdí ptáci, nacházejí tam potravu v tom živém plotě. Možná bychom si mohli o živých plotech promluvit někdy příště. Já s vámi, Pavle, souhlasím a na závěr navrhuji ještě jednu věc, a sice nezapomínat na možnost, kterou divákům Jihočeské televize dáváme, totiž možnost, aby sami obohatili náš pořad jejich vlastním dotazem. Můžete tak činit prostřednictvím e-mailové adresy info@jihočeskatelevize.cz. No a častým dotazem pro tuto část sezóny je, jestli už je správná doba na vysazování nových rostlin, jestli to lidově řečeno přežijí, protože, a už dnes o tom byla řeč také, ty podmínky jsou zatím hodně nejisté, proměnlivé. Tak podmínky jsou typické pro tuto dobu, není to nic mimořádného. Na konci března v dubnu velmi často ještě dochází k nočním razíkům, ale to neznamená, že by se nemohlo sázet. Samozřejmě jsou výjimky, kdyby někdo chtěl už si nasázet do truhlíku balkonové rostliny, takové ty, jako jsou begonie třeba nebo muškáty, tak na to je opravdu ještě brzo. Ty mrazíky by je mohly zcela zničit. Běžné zahradní rostliny můžeme sázet s čistým svědomím. Když si uvědomíme, že ty rostliny jsou pěstovány v květináči a ten květinář může mít objem třeba 2 nebo 3 litry, tak taková malá nádoba snadno proschne, snadno promrzne a ta rostlina je v podstatě v takovém květináči jakoby ve vězení. Takže výsadba takové rostliny do volné půdy je vlastně útěkem z vězení pro tu rostlinu a je to pro ně jenom dobře. To, že je venku zima, to je zima naše. My si dáme svetr nebo bundu a můžeme se do toho pustit. Té rostlině zima není a rozhodně se na to těší, aby se z toho vězení dostala do volné půdy. Pavle, já vám moc děkuji za rozhovor. Mějte se krásně. Naschledanou. Já vám děkuji také a těším se na příště. A vám, divákům Jihočeské televize, děkuji pro dnešek za pozornost. Mějte se dobře. Na viděnou. Návraty z cest. Už jsem vám povídal, jak jsem rád, když se mohu podívat do jiných zemí a když projedu Salzburkem, Štrasburkem nebo Freiburkem, mám dojem, že všichni nade mnou zůstanou v úžasu jako nad doktorem Holubem, když prošel územím Mašu Kulumbů. Hlavně však myslím, že jsem pro cestování obzvlášť disponován, že jsem totiž všude a zvlášť tedy v cizích zemích přímo ideálním hostem. K
Kdykoliv jsem se zúčastnil nějakého hromadného zájezdu, byl jsem například vždycky očarován jídelníčkem. Jsem turistický romantik a zatímco spoluúčastníci v naší zájezdní skupině zuřili a sepisovali stížnosti, že jim v cizině nesmaží vepřové řízky a nevaří švestkové knedlíky, já jsem v sedmém nebi, když mám na talíři smažená sarančata, dušené ponravy, nadívané týkové dřevo a podobné pokrmy, jen když mě někdo předem upozorní, že to je typická strava pro onen kraj. A stejně okouzlené jako jazyk mám i oči. Pokorně a rád moknu na ochozu Notre Dame, protože se tam belhal i Quasimodo. Neúnavně předstupuji před každý z tisíců obrazů, co visí v té či oné galerii, a na trhu v kterémkoliv místě světa jsem blaženej z toho, jak mě tam vzali na hůl, protože věřím, že na tržištích v cizině se na hůl brát má. A kdybych se někdy dostal do Spojených států a vrátil se neskalpován, měl bych zbytek života zkaženej. Až dosud jsem však nikdy nevyprávěl, svým přátelům tedy ano, ale vám ne, že nejkrásnějším zážitkem z každé zahraniční cesty je návrat domů. Přesněji řečeno ty první desítky kilometrů tou alšovskou a smetanovskou zvlněnou českou krajinou. Jak si tedy myslím, že jsem ideálním hostem v cizích zemích, tak zrovna tuším, že jsem exemplárním objektem pro světoběžníky a světáky, alespoň teda pro ty, co potřebují někým hluboce pohrdat. Já totiž z cesty, při které projdu Louvrem a Versailleským palácem, při které vidím Alpy a tisíc aut na továrních parkovištích, při které vidím zlaté oltářní stěny vysoké jako třípatrový dům a vůbec něco nejvyššího, nejhlubšího, nejširšího nebo nejdražšího v Evropě, si nakonec jako nejsilnější zážitek odnáším tu znovu navrácenou vůni a zeleni našich smrčin a chlumů, chuť prvního krajíce našeho chleba a točeného salámu, když je pojídám na kraji našeho lesa. Doma, kde to zní lahodnou mateřštinou. Doma, kde, kdybych se najednou svalil, se mohu domluvit, co mi je a komu mají zavolat. Doma, kde vím, že o mne bude mít někdo starost a že nejsem na obtíž, kdybych ztratil portmonku. Doma, kde i kdybych nikoho neměl, se o mě někdo postará, protože sem patřím. Schválně si to se mnou zkontrolujte vy, komu odklepli příslib. A vám, co budete letos doma, přeju, aby vám ty naše lesy a meze a louky a dědiny voněly stejně opojně jako těm, kdo se budou vracet od Sény, Rýna či Pádu.